Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 75. 4. 22. 3. 2. 45. 74. 37. 36. 53. 43. 64. 23. 39. 7. 49. 79. 32. 80. A číslo 20. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 5, 5, 8, 5 a 2. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.